Oláče. Teď mě nahrávat, ty čuráku jedeš za trámek. Ona to slyšel. Ty se moc nesměj, podívej se, on tě taky nahrává. Ahoj. Nahraj, budi ho vyset. Ahoj, mami. Slávia. Ty vole, on nahrává hru. Kdyby mě slyšel pan učitel Čížukov, ty vole, to by bylo fér, tady už je zpátky. Taky se nenáhraj, ne, ty vole. Tady. Nebo že? Tam chceš? Dobrý den. Na shledanou. Kam jde? Teče o mě. Jo. Dobrý den. Na shledanou. Čau. Dobrý den. Dolej, tyčný.